Na co si dát pozor při online podnikání i podnikání v síťovém marketingu? Já jsem si dnes i díky konzultaci s mýma uplinama v rámci mé spolupráce v síťovém marketingu uvědomila jednu velmi důležitou věc, kterou už vím samozřejmě další dobu, ale myslím si, že jsem ji v komunikaci tady v těchto videích a všeobecně i v komunikaci na sítích hodně upozadila. A sice ta věc je to, že nesmíme zapomínat jít do akce. Jo, je to takhle jednoduchý. Ale já jsem to tak dřív měla a myslím si, že to tak může mít spousta online podnikatelek, aspoň to, co vidím kolem sebe. A to sice, že jdeme podnikat v MLM nebo jdeme podnikat třeba v síťovém marketingu a začneme se vzdělávat, protože to vzdělávání k podnikání, k online podnikání, nebo k jakémukoliv podnikání patří. A začneme pracovat na svém mindsetu a začneme osobnostně růst. Prostě ten osobní rozvoj nás často velmi pohltí. Já osobně tohleto téma úplně miluju a hodně se jim zabývám. Jenomže musíme taky pamatovat na to, jak moc důležité je proměňovat to, co se naučíme do té akce, jít do té akce. Já jsem typ člověka, který miluje vzdělávání. A v minulosti se mi to dost vymstilo, že jsem se vzdělávala, makala jsem na svém mindsetu, ale zapomněla jsem jít do té akce. Takže se stalo co? No, nepodnikala jsem. Prostě jsem neměla jsem ten příjem. Ale je potřeba si tady opravdu uvědomit, že my jsme v první řadě podnikatelé. Což znamená, že my sami musíme tu akci udělat. To, co se naučíme, ideálně hnedka proměnit do té akce. A já si hodně uvědomuju, že hodně komunikuju právě ten osobnostní rozvoj a právě zapomínám komunikovat vlastně takhle ven i to, jak je potřeba se postavit do té role té podnikatelky. Protože často čekáme na něco, na nějaký, já nevím, na nějaký povel od někoho, hele, tak pojď a dělej to. Jenomže my jsme podnikatelky a to znamená, že ten povel si musíme dát my sami. A to je asi na tom to nejtěžší. Přepnout si z vlastně mysli zaměstnance, kdy dostáváme prostě pokyny, co máme dělat a většinou jsme na někom závislí, někdo nám dává ty úkoly. Tak najednou teď jsme podnikatelky a my musíme ty úkoly si zadávat sami. A to je věc, na který spousta lidí, spousta podnikatelek vyhoří. Protože najednou si říkáš, tyjo, jako, co já mám vlastně dělat? A mě se to teďka nechce dělat, no tak to dělat nebudu. Ale ruku na srdce, když byste spolupracovali třeba i na živnostách, když byste spolupracovali jako virtuální asistentka třeba s někým, tak půjdete a tu věc uděláte, protože víte, že to spěchá. Tak proč do prdele neděláte ty, se omlouvám za ten výraz, ale prostě tady to bylo nutný, proč neděláte ty kroky i ve svém vlastním podnikání? Proč se nepostavíte za to svoje podnikání a nezačnete a nejdete do té akce? Vemte si, prostě si to představte tak, že vás někdo úkoluje, jenomže tím někdo jste vy. A vy máte ten závazek sama k sobě, že tu věc uděláte a že třeba, já nevím, tu prodejku vytvoříte, nebo natočíte to video, natočíte ten kurz, anebo v síťovém marketingu prostě půjdete a oslovíte ty lidi a začnete dělat ty kroky, které vedou k těm penězům.
Takže tohleto jsem chtěla vám dneska sdělit, protože je to za mě taky velmi důležitý. Ano, vzdělávání, sebevzdělávání, osobnostní růst jsou, bez toho se podnikání neobejde. Ale neobejde se ani bez té akce a přepnout z mysli zaměstnance do podnikatelské mysli. A je běh na dlouhou trať, je to fakt sakra dlouhý proces. Takže vám přeju hodně štěstí, pokud se o to chcete pobavit, budu ráda. Když mi napište mi třeba na e-mail petra@petrasklenaruva.cz nebo mi tady nechte komentář, můžeme si domluvit schůzku nebo konzultaci, můžeme to společně probrat, jaké ty akční kroky v tom vašem podnikání třeba teďka byste měli udělat, aby se vám to rozhýbalo. I to je moje expertiza, i to je věc, kterou já vlastně s klientkama řeším. Řeším jejich online podnikání, řeším produkty, řeším tu jejich cestu tím online podnikáním, vlastně ten online marketing jako takový a řeším to, jak vystupovat na těch sítích, jak ty sítě uchopit tak, aby vám opravdu fungovaly. Tak jo, budu se těšit zase někdy příště a mějte se krásně.